train is ready for departure. Na nástupiště číslo 2 nastupujte do rychlíku vyšší kvality číslo 897 Zlínský Express linky R18 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Zlín Střed. Pravidelný odjezd 18:34. K nástupišti číslo 1. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku vyšší kvality číslo 897 Zlínský Express linky R18 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Zlín Střed. Pravidelný odjezd 18:34. Na nástupišti číslo 2 ukončete nástup do rychlíku vyšší kvality číslo 897 Zlínský Express linky R18 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Zlín Střed. Vlak je připraven k odjezdu. K nástupišti číslo 2